Jestli ještě nemáš žádný vybraný tady na Vánoce, určitě neváhej a můžeš si pořídit můj merch dole v popisku. Vysužujete videjko a děkuju moc za podporu. Yo, Cookie Family, já jsem u dalšího videa a tentokrát to bude poslední díl ze série Mr. Meeta. Já vím, je to škoda, ale i tak strašně moc děkuju za tuto skvělou podporu. My víme, že vás tady ta série baví a nebojte, proto jsme si taky nechali otevřený vrátka. Tady ta série teoreticky bude pokračovat, když o to bude strašný vzájem, ale potřebujeme teďka ukončit série, jelikož vy víte určitě, co nás čeká. Vy určitě víte. FNAF. Takže potřebujeme trošku prostoru, ať se na to můžeme připravovat a ať nemáme tolik sérií, jak to znáte. Určitě pacni like, moc mě to potěší na takovou památku tady té sérii. Čím víc likeů tady bude, tím větší pravděpodobnost, že další série přece jenom bude. Dokonce už třetí, co se týče Mr. Meeta, což je enormní, takže strašně moc děkuju za úspěch ještě jednou. Moc krát děkuju i členům, že si pořizují měsíční částkou nějaké to členství a tím podporují moji tvorbu a můžu tvořit takovýhle content mnohem rychleji. Samozřejmě i těm, kteří mají svůj merch, označujte mě na Instagramu, na a všude možně, jelikož vás budu přesdělovat a vaše to znáte, já už to nebudu držovat. Už je tam pacní odběr a chybuji si zvoneček a ti neunikne žádné nové video. Sdílej, napiš do komentářů, jestli chceš další díl a další série a tak dále. Jdeme na to, dámy a pánové, let's go. Dělej, dokud nepřijde Rebeka. Mám klíči, kámo. Tady, pojď. Dokud se neprobudí, já nevím, kdo to je. To bude něco vejsmatu určitě. Třeba to bylo už prošli, pojdem. Okej, jdem. Tady, já nechápu, na co je tady tohle, to se tady ještě někdo byl, možná to je, no, nevím. Dobrý. Teď za mnou, dělej, dobrý. Jo, nevím, jak dlouho to omráčí, že jo. O, sakra. Co si děláš? Nemám se zpátky teďka. Já vím, kudy, pojď za mnou, tam je, že jo, ta šachta ještě. Tam je šachta zatím, ještě tady za tou budovou. Máš pravdu. No počkej, okay, to musíme jít kolem toho, tak počkej, musíme opatrně. Potichu. Ne, to. On už tady není. Ne. Vstal? To je, pojď. Co máš stranu, kde je? To bylo hodně rychlý. Kam jsi vzal, to má baráku? Díl, tady pojď, takže jste otevřený, nesou to zavřený. Kamu, reálně normálního člověka to omámit třeba na 4 hodiny reálně. Bacha, furt tady. On musí úplně zvíře, kámo, ten týpek. Pozadí. Blázen. Musíme si dát bacha, kámo. Nepamatuješ si náhodou ty plány, kam se měli rozmisťovat ty bomby, já už moc... Ne, vůbec. Sakra, tady to taky celý už rozmácený těma, jako s těma třeba... Nemůžu nahoru? Ne. No kámo, chápuš to, že jakmile toto bouchne tady, jestli to nastavilo někde tady a bouchne to, tak jsme prostě v žití. Doslova. No právě, no to se celý zasype, že jo. Taky trošku už rozpadl, já to vím. Hlavně to tady, kámo, nesmí to tady nějak jako zasáhnout tady ty... No, plynový bomby. Jinak jsme, jinak tady vyhodíme celý do povětří. Oh, no, jako by už to nebylo vyhozený do povětří dostatečně, že? Tady trošku už aj elektřina vypadává, jak to vidím. Počkej. Tak. Já se jdu podívat tady. Ještě jak to vypadá. No, to není dobrý. Okej, už to chápu. Dívej na to, kámo, to je celý prostě posun, takže to musel bohnout tady a celý to takhle... Zasunulo úplně zeď, že jo? No jasně, pojdem. Dobra. To si zakraňáš. Okej, počkej, co když tam bude jako Mr. Meet? Ale to by nás musel nějak obejít, že jo? A to nemůže, když je tady zasypaný. Podle mě šel do baráku. To je hloupost, aby se dostal sem, ne? A jinak to jsou klíče od generátoru, jo? No jasně, no však proto jsme ho zabili, že jo? No tak opatrně. Tohle je fakt. Kdyby náhodou. Pochála mě. To furt teď jen způsobí bouchá. Co je tady? No tam je, že jo, tam jsme byli uvězněni předtím. On to furt asi nezazděl, nevím, co to má být, jestli to je nějaká jako. Třeba to někam pokračuje, co já vím. To je prostě úplně random jeskyně, ale třeba nějaký výbuch nám odhalí třeba pokračování. To je pravda. Jestli to je třeba někam nějak uměle zasypaný nebo takhle. Víš, tady je tma. Tady je strašná tma. Asi nemáš jako u sebe louč nebo tak, že? No, počkej. Chtěl bys? Ale počkej. Tady myslím, že jo, tady je louč. Mami, dobrý. Jo? Jo. A počkej, tady je další. Jo, super. Okay. Let's go. Jdem. Super, hnedka to vypadá líp. No to já myslím, že je hrozně scary, jak tady není světlo prostě. Jo, hlavně to je úplně prázdný, jako tady tomu podle mě už hodně odstěhovám. No, doufej, že je to prázdný, doufej, že tady není teďka někde. Jo, tady to už je aktivované, tady ten generátor asi podle všeho běží, ale nedělá žádné zvuky, to je hodně zvláštní. Ten bezpěch, on, to je fakt jako šmejt, ale on prostě vzal ten klíč a jako podle mě chtěl vzít oba. Bezpečnostní klíč. No nevím, no. Ale já mám jenom jeden, že jo? No však tady to už je aktivované, to jsme přesně aktivovali. Teďka tady to stereš. A já to zmáčnu. Dobře, tak zkusím to, jo? Tady ten klíč. Okej. Tak počkej, tady je jich ale víc. Tak říkej, až to nastartuješ, jak to můžu potvrdit. Jo, asi to mám. Okej, tak potvrzuju, jo? Okej. Tak snad to není nějaký zastaralý a bude to fungovat. Doufejme, jak se to rozjíždí. Jo, tak no, to možná bude chvilku trvat, tak jdem, pojď. Okej. Ty
kraso. A tady ty skoly taky nej, podle mě jsme tam teďka naposledy, podle mě ještě bude jako jeden výbuch a podle mě... No, no právě, že no, to bylo sakra, mega blízko. To bylo sakra blízko. Musíme se zastavit, kámo, jinak se na nás zasype. Jo, jo, to je to nejpak, kámo, tohle je prostě postavený, ty vole, spíš z Malty, nebo ne z Malty, co z Malty, tady to je postavený normálně, že z hliny. Ale už nás ale hlavně nikdo nikdy nenajde, kámo, pokud tady umřem. No právě, jako pochybu, že... Pojď, jdeme rychle, Počkej. Ne, tady jsem musel zaspat. No a to je naše jediná možnost, jak se musí dostat, chápeš? Ty přestupové cesty jsou... Ne. Kámo, co? Počkej. Já jako mít. Je tady. Viděl mě. Už to je to, už nedostaneme se tam, ale... Kamo, počkej, stůj! Když to tam teďka dáš a odpalíme, víš jakou to má možnost, teda sílu? A jo, tak si vyber, buď teda umřem výbuchem, nebo umřem mítem. Tím, že tam je teďka mít? Tím, že tam je ten mít, tak chápeš to, že mi to teďka ne... Já jsem můj původní plán, než si řekl, že tam mít, to bylo přenést tam. Jakože no, trošku dál, no, ale jak to bouchne, tak to udělá tak obrovskou prostě velu, že bohu a tady tohle, takže zbouráme ráně, že něče černo, co na nama. To bude obrovský výbuch, chápeš? Bude, ale ráně se ani nemá kam schovat tady. Ale už přestal. No ale jako chodit tam nebudem, já jsem se tak no. Už tu kliku vyrval, takže... No právě. Já už jsem jednu bombu tady přemístil. To bude stačit, kámo, to bude stačit, ale reálně já, to bohle... Já jak to ještě to, že jo? Čím to odpálit, tam možná se tady naskládáme nějak ty... tady tyhle ty, jako krabice. A uděláme z toho bunkru prostě, protože od kam to až bouchne, tak my nemáme šanci, protože to se taky zapálí. Hlavně pojď možná nějaký krabice přemístit, kámo, k těm dveřím, že jo? Ať se dostaneš, jo, počkej. Ke dveřím a pak uděláme barikádu tady, ok, tak já ti jdu pomoct. Jo, to je celá práce, kámo, to přeskládat, jako. No, jakože, ale, po pozitivní zprávy. Ani za prvé, mít se sem už nedostane, za druhé, možná jsme si dost teďka zamezili nějakým větším ublížením na zdraví, pokud nás samozřejmě nepropadnou ty třísky, to by fakt jako něho naštvalo. No a teďka už nezbývá se nic jiného, než nějak vymyslet, jak to se teda odpálit. Takže počkej, za tohle se teda schováme. Já můžu zkusit povolit ten plyn a jediné, co mi napadá, takže by ta žíravina prostě nebo ten jed z toho mohl s tím nějak zareagovat. Ne, z těch kusačky. No, my nevíme o to složení, víš, tam jako ráně můžeme nějaká reakce, ale. No, co může to něco udělat. Tak jako jediná reakce, že buď to neudělá nic nebo to vybouchne, že jo. Co jiného by to s plynem udělalo. A nebo. A potom případně bychom tady mohli nějak jakože rozdrolit tu lampu a zkrát z toho nějak převíst do toho, víš, anebo prostě zapálit tady tu krabice, hojit to tam, a to pak už jako bouchne. Přijdeme na krabici, ale na druhou stranu aspoň jako, takže máme kamu minimálně teďka dvě možnosti, co by tak jako rychlosti napadají, takže... Tak to zkusíme. Tak počkej, já to povolím teda, jo? Okej. Tak, dobrý. To myslíš, že jsem to spovolil jak oni, ne? No tak asi nic, no. Asi bude muset... Bylo hned, ne? Tak až... A to je prachu. Fuj. Kámo, co je to tady hoří? Já jsem ti říkal, že to byl velký výbuch. Bouchli aj ty? Nebouchli. No právě že ne, jenom krabice okolo, že jo? Ty krás, to je dobrá práce. Takový kousek sakra. Dobrý, no. Ukáž. Ale bože, já jsem ti říkal, že to bude v takovém utěsněném prostoru obrovský výbuch. Kámo, to buďme rádi, že tam tady ještě dívej. Taková plynová bomba a bouchla velká moc. No ale tam dívej. Dívej, jakože tady ta hlina za chvilku taky spadne, takže už na to. Kámo, jak byl za náma, tyjo, on se dostal přes ty dveře a využil ty situaci, ty krabice tam zrovna asi odpadly. Sakra, že ho to ještě baví, se to máme úplně, to dělej, pojďme, tak aby to mělo být. Otevřeno. Co?
Ale jenom k ničemu tady zasypl tu krabici. Počkej, ještě ty druhý, dělej, pojď, ale kam? Počkej, no musíme jít tady tudy, že jo? A tam měl být ty úplně jako nejhlavnější otevřený být. Dobře. Počkej, ne. A to se taky zasypalo. To si dělá. To nemyslíš vážně. Co teď? Jen když přijde zase nema. Tam on se podle mě neodváží, on je tam prostě jako teďka uvězený podle mě, nebo minimálně to bude trvat díl. Kámo, my budeme muset jít dolů. Jako pro naši bomby? Ano, protože jak se tam přes to chtěl asi dostat? No jasně no. Počkej, možná, kdybychom se mohli dostat tam, tak se můžeme dostat aj prostě k těm dalším vojákům, který mají u sebe na sebe ten klíče, že jo? To je taky zasypaný. Jenomže tam je to všude zasypaný. No jasně. Počkej, nejde třeba u Žerebeka, že ji třeba jako přesunu někam semka, tak blbě asi není, že? Ty máš ten Voldelek tvar, ne? No mám. To je sakra, není kam ji mohl, ale tam musíme ji prostě najít, nebo posteli si musíme fazovat. Tady reálně tady byla, kámo, reálně tady byla. Jako je tak, pojď zpátky dolů. Musím zpátky, protože základ musí dostat. Doufám, že tam nebude, kámo. No to doufám. Není tady, dobrý. Tak pojď, berem ty bomby. No tak vem ty nějak, ale už jenom tady tu malou, kámo, už nechceme reálně, aby to bylo. Běž. Tak ty těžký. Budu dělat aspoň záda. Kámo, u toho ohně? Jo, to na tom bacha, kámo, to bude na sebe co nakryj. Ty brďo. Ať se to nepřeřeje. Když se mi to potom přiváš půlce cesty. Nejhorší čas, asi za nama. Tak pojdeš. Ano. Pojde. Takže to tam už postup aspoň známe, což je hodně zajímavý, to potom musíme dát do laborky, jak se z čeho to má udělaný, jako tu zbraň. To jsem ještě neviděl, že by plyn reagoval jako tady silen s tím. No, tak jo, počkej. Tady jo, teda. No tak počkej, já se jdu schovat, protože tady to nechci být svědkem na 100%. Tady se tam to vydrží. Počkej. To sám. Bacha. To tam se schovej, hele, sám. Oh shit. Okej, to aspoň bylo učinější, nebo učinější, a nějak nám to bylo, bacha. Potřebujem všechno, kámo, říct a na základně a všem pomalu posily prostě. Počkej, ale, tady není to auto, nic nemáme si jak zavolat, sakra. Na pěcha. Bože, mě se to špatně, tak aby tolik známých tváří. Tolik lidí prostě, potřebujem nový. Máme se zavolat štreku, musíme jít do hlavního sídla. Okej. Kámo, už je ráno, to je štreka, už tu spát, kámo, já jsem psychicky, fyzicky vysílený z tohohle. Kámo, co to je za upgrade? To tady nebylo předtím. To ne, no. Proč se mají takhle hlídaný? No, když já se ptám. Dobré. Dobrý den. Jasně, samozřejmě nemůžu mluvit, že po levitviku. Kámo, jich tady ale fakt hodně. Kámo, že bys takhle už jako se nám začalo dařit, jo, mezi tím, co my jsme tady řešili tenhle případ. No, anebo právě taky... A hlavně není dořešené ještě. No, to je to nejhorší. Jako, va to nejde, tady jde jako o to, že to mají podle mě, že investovali tady do tohohle z nějakého důvodu, že jo? Jasně. Já se toho bojím, co vlastně jako čeká. Dobrý, čeká. Já doufám, že nebudu jako to. Další, to jsi sen. Tam je další, co jim? Týden. Počkej, můžeme se prosím zeptat, kde je šéf, potřebujeme si nutně. Teď prostě nemám šanci, proč sám nemůžu mluvit, že jsme tady po takové dlouhé době. Je, udívej. Tady, tady byli předtím ty. Upgrade. Krabice. Tady byly předtím, ale počkej, když jsme u těch krabic, tam no, nějaká. Za tak krátkou jako dobu jako reálně. Jo, tady alarmy, oni hodně jako vylepšili ten nějaký systém. To je ale dobře. Musím to za všechno reportnout prostě. Pojď se podívat na to, pojď se podívat na tvoje ty. Okej. A e-maily, třeba tam nějaký budou. Co tady je? Hele, mailík mi tady skočil před 4 minutama reálně. Co? Počkej, od Franka, kolega, že jo? No jasně, no počkej. Tak to je ten, který na nás dolížil celou dobu. No jasně, počkej. Naléhavé, kámo, píše, počkej, případ Mr. Meeta. Počkej, prej, Rebecca měla jako od Federal Security v sobě nainstalovaný nějaký čip.
jakože geolokační, že jo? Proč jsme o tom nevěděli? Aby věděli o její lokaci, ale že najednou prostě zmizel signál a že buď prostě mistr mi použil nějakou rušičku, anebo jí to prostě našel, vyrval asi z těla, jak vyoperoval a prostě to rozbil, to zařízení. Takže teďka už nevíme jeho lokaci, že prej mistr mi zmizel. Že už není nikde v okolí, že prohledávají teďka normálně oblast třeba 10 kilometrů okolo toho baráku a není nikde v tom lese, který se procházel, když jsme se našli zpátky. Takže někam zvrhnul. A že prej to nemáme řešit, že potřebujeme prostě dostat nějaký další důkazy, že ten případ teďka si bere někdo jiný na starosti. A to, jak jako nemáme řešit? To se jako máme vyslané prostě máme jen tak? No, však je to máme, dítě! Máme prostě prej počkat na ti další pokyny, jinak prostě nebudou dotace a prezident na to neodsouhlasí, že jo, tady tohle. Prostě potřebujeme jasný důkazy. A prej naše svědectví asi nebude jasný důkaz. Protože si to můžem, že ho vymyslet a ještě nás zavřou do psychiny. Kámo, kam zmizel, tu jako, se jako podmyslehla zem? Takže jako tady tenhle ten případ jako momentálně prostě končí, jako mistr mi jako by nebyl prostě. Na jakou dobu teďka zase. Víme, že ne, no. Podle toho, co tady píše. Vážně. To je jako vážně federace, kdyby ten nedokážel ale nějak jako... To jsme celou dobu tady tohle všechno podstupovali úplně zbytečně. Ale on tam není ten dívej. On nemá zatměný ty kancelář a on tam není teďka. Tam možná proto mi neodpovídal. To možný. A to je jedno, já nevím, já super, na to nemám. Tím pádem máme asi po případě a co se nebudu, jsme se... Ne, dobrý, já se musím odreagovat, kámo, tohle moc stresu na mě dusí opnou Fortnite. Tak jdem duha? Jo, asi jo. Okej. Okay. Bude drop in. Já bych šel do tilted. Okej.